Tak, myslím, že už je na čase, abych si zapnul mikrofon. Krásný den vám přeji ze hry Simt. A než se rozjedeme, tak bych řekl rád několik novinek. Asi jste si všimli, že zmizel záznam z posledního liveu z 19. května. Při premiéře tady to videa je 22. května. A je to z toho důvodu, že nám ho YouTube zablokovalo z důvodu velkého násilí a krve. Takže kdo se na live těšil, tak ho samozřejmě uvidí, protože jsem z něj inkriminovanou krvavou pasáž odstřihl. A YouTube je spokojený a už by ho bylo bývalo rádo zobrazovalo, ale ještě musíme splnit takové různé povinnostky. Já musím minimálně přepsat obsah videa, protože samozřejmě díky tomu zkrácení se tam ty časy posunuly. My jsme na Šeříkové, asi jste si všimli, že jedeme s ústeckým polepem trolejbusu 15R. Je to už modifikace. A tím pádem to může být číslo buď 561 nebo 565. A v titulku jste jasně viděli, že to je 565. Rozdíl bychom asi poznali podle zvuku rozjezdu. A že je tam jeden rozdíl oproti klasický 15RC. Tak si ukážeme třeba teď. Břesová. Tady už jsou klasický čiřikáci. Nikoliv bzučáky. V této kus tak viděli, že tam máme jednu vyloučenou zastávku. A měla by to být zastávka Balcera. Tady už máme první vzdušnou vexly. Zatím nic jenom vsíždíme. Až se dostaneme blíže k centru, tak budeme projíždět tyhle ty menší ulice s menšími domy. A tady můžu přečíst nebo zhruba přetlumočit zprávu autora, který říká, že mnohé domy dostanou novou texturu, kvalitnější. A zrovna na ten dům, který koukáme, bych si tak odvážil říct, že už jí má. Psal samozřejmě i další věci, ale ty si zatím ještě ukázat nemůžeme. Protože ty se dostanou do hory až s novým exe souborem, tedy při velké verzi. Poliklinika. Já tady ještě stále úsek postavený po staru, dokonce i s chybějícími domy nebo i krajinou. Ale je tam takový růžek, tak přibřeme očičko a nebudeme si to všímat moc. Tak, zmiňovaná zastávka poliklinika. I s vexlí.
Poliklinika. No, kdo si pamatuje loňská videa, tak ví, že tady byla výluka z důvodu výstavby vodovodní a plynové přípojky. A když si to prohlídneme letos, tak zjistíme, že v inkrimovaném úseku je v levém pruhu tmavší asfalt. Takže i taková bublinka. Rosenauerova. Rosenauerova. No a tohle je to moje aktuální nevyhlášení před zastávkou. To taky bude mít svůj důvod, protože autor už vyhlásil, že právě do menu hry přidal možnost, kdy to zastávky a dokonce i příští zastávky může hlásit automaticky. Tyršova. Jinak jste si asi všimli, že se poměrně často snažím nešlapat na plyn, když hlásím právě tu příští zastávku, aby to bylo slyšet. Tedy přesně řečeno by to bylo slyšet ve videu, protože si myslím, že cestující by to slyšeli tak jako tak. No a my právě hnedka zmíříme do toho rozbité úseku, kdy je tady přerušená původní linka a je tady navěšeno nové troleje ve vedení. Tady máme posunutý nebo přistavěný pomocný semaforek. No a zvládli jsme to docela hezky. Jinak i tahle oblast došla dle dnešního zápisku na Facebooku na stránce Simtu došla už ke zkrášlení, už jsou tady takzvané křivky a mezi tím jste viděli onu zastávku, kterou míme. Tak, teď nás to tady zase zavede zpátky. A zase vidíte, že tam je původní linka převěšena. Tak, a tady nastane už se klasický boj s vexlemi. A kor podivu jsme to před trošou zvládli. Tyršova. Jinak na dnešek jsem si chtěl zkusit takovou challenge. Na každé zastávce nechat automat zahrát hlášení, že čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Když jsem si tohleto linku nasvičoval opačným směrem, tak se mi to docela dařilo. Tak vexle se zdá být tady správně. Náměstí osvobození. Tak tady já mám asi tyko znovu vexly do zastávky, ale protože tam nic nestojí, tak je to jedno. Co ale jedno není, je, že teď stojíme velmi podobně, velmi blízko. No, ještě ne. Chtěl jsem říct, že s tím je předvexlí, ale ještě ne. Přece jenom, jak máme dlouhý vůz, tak sběrače jsou daleko. Náměstí osvobození.
No, tady mě to nechalo odhlásit až opravdu hodně daleko v zastávce. Jsem to schválně mačkal, abych zjistil, kde je ta hranice. Tady je opravdu docela daleko. Ale díky tomu, že zatím nejezdí a i trolejbusy a i autobusy, tak to nevadí, protože vždycky zastavíte na začátku zastávky. No a teď vím úplně kulový. Je tohle to možný? Tak teď. Co to je neskutečně zajímavý, kam to přehodil, blbě. Příští zastávka, Studentská. Tak bohužel budeme dělat to, co dělám hrozně nerad. A jen to dořeknu, co mi to povede. To by člověk nevěřil, ale víte, co se pak stane, když člověk přehlédne ukazatel a pracně ho odloví na obloze a nemůžu najít. No, to na Studentskou přijdeme už pozdě. Zvlášť, když je za jedním zavřeným semaforem. Palmová. Palmová. Tak, nikdo mi naštěstí nepředjíždilo zastávce a při rozjezdu, takže můžeme už teďko v klidu pádit. A opětovně jsme v části města Simtov, kde není příliš mnoho domků. Už tak nižší. Takže tím pádem zastávky jsou vzdálenější.
Uherského. Speciální zastávka, která je tady v hodně provizorním stavu v Pousměnech. Jsem zvědav, jestli tady radní města Simtov něco vymyslí. Čeká poslední zapeklitost, což je průjezd kruháčem, a opět to budeme hledat na správném sklopu ukazatel od vexlí. A tak zjistíme, jaký tady projel trolejbus naposled. A dobrý. Dát klidný dojezd. Tady klidný. Ještě bychom se trošku měli snažit na ten čas. Jinak dnešní hrubu jsem nazval tak, že jsem napsal anglicky slovo líný. A našlo mi to s tou skladbičkou, kterou jste slyšeli. To mám ještě takovou jako zajímavou ústku. No a mně se samozřejmě ta skladba zalíbila. Štefkova. Naše dobrodružství se už blíží ke konci. Dobrodružná. No a obraz vnějšku trolejbusu nám zůstal stát na konečné, na té úvodní. Takže už se dál nepodíváme. Já si to zajdu ještě jednou. Ale to už tradičně neuvidíte. Takže vám přeji krásný zbytek dne a zase někdy příště na viděnou.